Vítejte u dalšího vydání pořadu Ostříháno. I dnes se setkáme s pěticí kadeřníků z okolí Prahy. Ahoj, já jsem Iveta Zvoňarová, moje motto je korunou každé ženy jsou zdravé, krásné vlasy. Ahoj, já jsem Gabriela Levlová a moje motto je užívej života, protože jsme tady jenom jednou. Já jsem Josef Kuciák a moje motto je zvýrazně vaši jedinečnost. Jmenuji se Eva Greblová a moje motto je upřímnost nade vše, i když je to občas hodně těžký. Ahoj, já jsem Kateřina Malá a moje motto je dělat zákaznice krásnými. A kdo se chopí dnešní proměny? Jmenuji se Josef Kuciák, je mi 26 let. Mezi mý koníčky patří stříhání vlasů a celkově kadeřinská práce. Potom dál auta, motorky. Nápad jít na kadeřinka byl spíš taková nouze. Přemýšlel jsem nad průmyslovkou, nad automechanikem. Ale nakonec jsem si řekl, půjdu na kadeřinka, je tam hromada holek. Pak jsem zjistil v prvním ročníku, že ta práce mě baví a že bych to chtěl dělat. Josefe, co říkáš na soupeřky? Soupeřky jsou fajn. Myslím si, že jsme si všichni tak nějak sedli. Myslím si, že jsme dobrá parta, jsme každý trošku jiný, ale o to víc je to zajímavější, ty proměny. Já si myslím, že jsme si jako parta velmi sedli a myslím si, že žádný intriky nebo naschvály u nás nehrozí. Na té profesi mě baví, že můžu změnit ty lidi, dodat jim třeba i sebevědomí, vyzdvihnout to, co je v nich, jenom to tam třeba někdo neviděl. Včerejší proměnu měla na starosti kadeřnice Iveta. Jak se soupeřům její práce líbila? Mně se na té proměně nejvíc líbila včera ta patka. Ta se jí povedla a kompletně se mi slečna líbila jako celek. Líbil se mi střih. Ten si myslím, že modelce seděl, že jí přidal na objemu. Ale už se mi nelíbila tak zvolená barva. Včerejší proměnu viděl bych to spíš na nějakou přehlídku, nebo na nějakou akci, než vyložené na nějaký denní nošení. Co se týkalo jak vlasů, tak líčení. Na Ivety proměně, když odmyslím to, že teda mi to nesedlo v modelce, tak celkový provedení. Líčení a opravdu celkově, když se člověk podíval na tu modelku, vypadala skvěle. Pojďme se podívat, kde pracuje kadeřník Dne Pepa. Prozradím, že kadeřnictví má v pražských Holešovicích. Pepi salon si představuju asi hodně luxusně, protože se spojuje s jedním pražským velkým kadeřníkem, takže tam očekávám opravdu jednu velkou designovku. Chci vás přivítat v našem rok otevřeném studiu Design Václava Pražáka. Tadyhle máme recepci, tady nad hlavou mi svítí jaký barevné světlo, který se dá na určování typologie použít. A nebo v zimě, když je špatný počasí, tak si tady zvedneme náladu. Určitě to bude takový jako jednoduchý, klučičí, moderní, hezký. Tadyhle máme 4 kadeřínské obsluhy. Křesla z imitace krokodýlí kůže. Pepi salon, myslím si, že bude hodně moderně zařízený. Nic okázalýho, nic usedlýho. Máme tady takovou speciální mycí obsluhu, kde na safírovém skle je veškerý spektrum duhy, který se mění a zákaznice ho vnímá i přes zavřená víčka a může tady krásně v klidu relaxovat a nechat se víčkat. Salon si myslím, že bude veden takový pánský čistý eleganci. Já bych vám chtěl představit majitele a mého kolegu Vaška Pražáka. Dobrý den, tak co, jakou dostaneš modelku, co myslíš? Vůbec nevím, nechám se překvapit. Asi nějakou mladou holku, která si... A teď ano, asi řeknu názor, co bych od Pepy očekávala, si nechá udělat na hlavě extravagance. Jeho práce je velice dokonalá, dává si záležet, snaží se vcítit do duše zákaznice. Modelku Pepovi určitě bych chtěla vybrat buď to lehce dozrst, nebo teda světle hnědou. Já věřím, že stejně si dokážeš poradit s každým modelem, protože zákaznice chodí různé sem a ty to vždycky dokážeš, takže já tě budu fandit. Díky moc. Šéfova podpora Pepovi nechybí. Uvidíme, jak hodné na něj budou soupeřky. Ty už se pomalu blíží. Jak
jste se vyspali? Dobrý, co to je? Dobrý, úžasná jsem, přesně. Už se těším, že se to dneska užiju a nebudu nic dělat. Super, jdeme na to. Tak jdeme na to. Času není na zbyt, takže vlasová kontrola vyráží do ulic a Pepa má poslední chvíle na přípravu. Základem každého kadeřníka by měl být kvalitní nůžky. Já jsem si udělal radost na jaře. Tadyhle ty krásné japonský, tam tisíciletá tradice výroby japonských samurajských mečů, tý firmy, ty stříhají úplně sami. Dobrý den, vlasová kontrola pořadu ostříháno, máte chvíličku na nás. Vy jste vám chtěli nabídnout proměnu vlasovou, měla byste 3 hodinky čas? Je to hned tady za rohem, je to úžasný kadeřník, perfektní studio. Tadyhle mám hřeben, což je taky základ. Nějaký pinetky. Tak tadyhle mám nafoukání, kulatý kartáče. Jako štětinový. Tadyhle mám fén, úplně ve spodní zásuvce. Měla byste 4 hodiny čas teď? Teď ne, teď opravdu. Pak ne. To je škoda, že se tak třeba příště nás potkáte. Děkujeme. Těším se na Pepovu proměnu dnešní, protože jako na kadeřníka jsem si na něho nedovedla nějak vůbec udělat názor. Měla byste 4 hodiny čas na kompletní proměnu, vlasy, make-up, oblečení, pojďte s náma do toho. Asi jo, no. Jo, máte čas, mám čas. Od začátku čekám, že bude hodně kreativní a že opravdu tomu dodá ten šmrnc. Modelku máme, je čas jí vyspovídat. A jak se jmenuješ? Šárka. Co jsi měla dneska v plánu? Měla jsem v plánu jít odpoledne cvičit a pak slavit narozeniny. Je, ty máš narozeniny, jo? Dneska narozeniny. No, gratulujem! Na práci mě baví všechno, jak krátký vlasy, tak střední, dlouhý. My jsme ti jako dárkem připravili kadeřníka, výbornýho kadeřníka Pepu. Co mu dovolíš všechno, no, co se týče vlasů? Žádný jako moc velký extravagance asi úplně ne. Stříhat, mohl by se i stříhnout. To určitě i jo. Trošku víc třeba. No, když tam nebudou žádný takový ty cokcach věci, tak jo. Jediný, co mě nebaví, je trvalá, ale když by byla, tak ji zvládám taky. Jak hodně ho pustíš do barevných kombinací a do nějakých výrazných barviček? Barvy mi nevadí. Ne. Kdybych chtěl. Když to nebude modrá nebo takhle, tak jo, dobrý. Tak holky tady mají připraven malý pohuštění. Těším se, co mi přivedou za modelku. Jediné, co nechci, nějakou černou vlasou, s tím se nedá moc pracovat. Tak budeme ukázat Pepovi. A jde za moc těším. To se moc těším. Tak jde. Prohlédněte si Šárku naposledy před proměnou. Za chvíli už ji možná nepoznáte. Co na modelku říká odborník Michal Zapomněl? Šárka má nešťastné, jemné a neposlušné vlásky. Ale věřím, že pokud se hezky ostříhají, šetrně probarví a opečují, tak to bude docela dobrý základ na mladou slečnu a ten dá rozkvést posmutnělému naturelu, který naše Šárka potřebuje převálcovat. Josefe, věřím v tebe, tak se neboj a schutí do toho. Tak rovnou to je Šárka. Ahoj, Šárka. Pepa. Tak kadeřník Pepa. Děkuji. My jsme přišli dneska s modelkou, my jsme se na tebe připravili, víš? Děkuji. Jak se ti líbí modelka? Modelka krásná. Je jo, se nám povedla. Takovou jsi si přála. No tak výborně. Přáhně, super. Tak Pepo, a 3 hodiny ti začínají běžet právě teď. Hodně štěstí. Ahoj. Ahoj. Soupeřky pošleme směrem k občerstvení a Pepa by se měl rychle vrhnout do práce. Co se říkáte modelce? Já si myslím, že jsme vybrali velmi dobře. Je moc hezká, má hezký vlasy, hezká v obličeji. Myslím si, že nechá Pepovi i volnější ruku. Já se zeptám, nějaká představa je? Ani ne. Já to nechám docela na vás, jenom na žádný extravagance. Žádná extravagance. Já bych to viděl na jemný prosvětlení z toho vršku a ten zbytek dá do takový přírodnější barvy, takže bychom to sjednotili a pořád to zůstane v tom světem odstínu. Já jako blondýnu třeba nevidím. Vidíš ji tmavší, jo? Určitě hnědou. Hnědou. Já ji taky jako blondýnu určitě nevidím. Hnědou. A já teda doufám, že se vyřádí na střihu. S tím střihem. Tam může být dílka taky jakákoliv.
když to nebude úplně krátké. Třeba, aby to šlo nějak sepnout, nebo... Přesně. Já bych ji teda vystřihla asi možná kraj, že bych to asi vystřihla z krku, abych... Protože ona je malinká, drobnější, takže... Mikádu bych to... udělala, jo? Ne, mikádu bych neudělala, abych se střihala zadní část jako na krku. Uvidíme, jak se s tím Pepa poradí. Tak, takže tady víme všechno a přesuneme se do barvící zóny, tam budeme barvit a všechno dělat. Výborně. Tak jo, tak půjdeme. Dáme si něco dobrýho, co nám Pepa upek. Upek a uvařil. Tak jo, tak jo. Tak já si dám tadyhle krabí, já ho mám ráda. Já si dám taky krabí. Dámám popřejeme dobrou chuť a Pepovi hodně štěstí. Jeho proměna začíná klasicky, tedy barvou. Jsem zvědavý na výsledek. Už máme nanesený mlýr s 2% peroxidem, protože vlásky jsou světlý, tak my potřebujeme vyloženě nějakým zesvětlovat. A teď na ostatní vlasy nanáším světlej perleťovej přeliv, který nám ty vlasy sjednotí, trošku stmaví. Já myslím, že časově to jde úplně krásně. Nervozita samozřejmě je, takže to poprvé před kamerou, tak je to něco úplně, je to trošku jiný než s klasickou zákaznicí. I když je to poprvé před kamerou, Pepa se tváří velmi suverénně. Mimochodem, dámy, není čas na první kontrolu? Kačko, kolik máme času? Jo? Hodinu tři? To bychom mohli zkontrolovat. To bychom mohli. Jak je na tom? Jdem ho zkontrolovat. Jdem na to. No ahoj, jdeme na kontrolu, Pepo. Já už mám nabarvenou. Ty už máš nabarvenou. No povídej, co jsi vytvářel? Pár světlých mlýrků na vršek a na všechno světlý perleťovej přeliv. Wow. Protože slečna je severský typ, takže tam bylo že nějaký stmavení, nemá cenu. A i těm krásným modrým očím, ta studenější barva, si myslím, že bude super. A co modelka, jak se cítí? Výborně, super. Barva ještě není zatím moc vidět, ale podle toho, co Pepa říkal, tak s tím určitě souhlasím, jsem ráda, že nestmavuje. A co vaše názory na tu barvu? Já si myslím, že si barvu zvolil perfektně, souhlasím s tím a určitě bych taky nestmavovala, zůstala světlý a myslím si, že to bude hezký. Já jsem možná trošku v opozici, já bych modelku maličko stmavila. Ne o moc, ale o ten odstín 2. To lehce bude. O stříhání doufám, že mě Pepa nesklame, do něj vkládám velký naděje, co se týká toho šmrncu a lehký extravagance, kterou si myslím, že by si slečna zasloužila. Tak uvidíme. Už vysloveně něco se stříheme, myšleno? Máš? Máš, nechte... nechte se Pepa si myslím, že bude krátit v dílce a nahoře modelce přidá na objemu. Tak my vás tady necháme s modelkou relaxovat a působit a jdeme ti to tady pokouknout. Můžeme? Běžte. Držíme se. Zatím zrelaxujte a užijte si to. Barvu, já jsem taky spokojená, já bych to udělala víceméně úplně stejně jako Pepa. Moc bych nestmavovala, dala bych to taky, vypodložila bych to melírkama, jak to udělala Pepa. Souhlasím s jeho postupem. S Pepovým postupem jsou soupeřky spokojeny. Uvidíme, jak se jim bude líbit kadeřnictví. Luxusní a čistý. Tady já si myslím, že je to vyloženě panská záležitost. Takže vy jste si to přála, slečno. No bych chtěla, jsme vlastně v pánském kadeřnici, určitě pánský střih. Vyloženě foukanou sedmičku, vyfoukat sedmičku. Všechno vám dovolím. Salon se mi líbí moc. Působí na mě taková klidná atmosféra tady a určitě jako zákaznice bych se tady cítila skvěle a chodila bych sem určitě ráda. Co je to tamhle? No. To vypadá jak nějaká místo. Jak u výslechu. U výslechu, víš, jak tam vždycky. Tady jsou asi učni. A tady na ně dohlížej, aby jako všechno vyšlo tak, jak má. Salon je prostorný, velký, vzdušný, jsou tady teplý barvy, mě se tady moc líbí. My jsme tady v kuchyni. Vidíš nás? Jo, tady je kuchyň. Nekřič na nás, my tě slyšíme. Tady je pěknýho. Ledička. No. Mají tam něco dobrýho, kluci? Dobrý. Kluci si tady i perou. Salon je krásný, je to vidět, že to ryze chlapská záležitost. Je takovej čistý. Ukáž mi, jak se na to nasedá. Takže tady
A ty chci představit takovou obsahu. Tady z toho teče voda. Ano. Voda. Funkční voda. Salon je perfektní. Je prostorný, strašně jednoduše, ale elegantně zařízený. Vypadá to, že barva dopůsobila a je čas ji smít. A následovat samozřejmě bude střih. Už se nemůžu dočkat výsledku. Zvolil jsem podstřížené Mikado, což je sportovní, zároveň elegantní střih. Slečna sportuje, jediný kritérium, aby to šlo sepnout do gumičky, což půjde bez problému. Slečna má jemnější vlasy, potřebujeme trošku dodat objem nahoře a ubrat masu vlasů tady. Proto jsem zvolil ten podstřih. A jak se cítí modelka? Zatím všelijak. A proč všelijak se cítí? Já jsem takhle krátký vlastně měla na posadě, jestli tak v pátý třetě, tak asi proto. Myslíte, že má Pepa ostříháno? Nevím. Ben měl mít. Jaký máme čas? Času? 2:17, to by měl mít. To jde na kontrolu každopádně. Tak jdeme. Pepi, kontrola, kontrola. Dobrý den. Tady sedí nějaká úplně jiná paní. Kolik jsi stříhal? Tak v podstatě o tu zadní výlku, no, přední jsem nechal. A nechal, tak jakoby, ty si to i podstříhal nějak, no. Že jo, docela. Právě, super. Aby nám vznikl ten objem tady a ubrali jsme tady vzadu tu masu vlasů. Tohle si tam nechal schválně? Pro mě teda obrovský zklamání střihově. Myslím si, že je to zbytečně starý a zbytečně usedlý. Já jsem chtěl zase, když jsou ty vlasy jemný, zachovat tu plnost. A dělal jsem tak, aby mě se slečna líbila jako chlapovi. A co vy říkáte na střih? No, zatím jsem rozpočítá, čekám na tu finální úpravu. Dobře, tak my se necháme překvapit, jak slečnu modelku dofoukáš a těšíme se na make-up. Tak jo, děkuji. Tak zatím. Ahoj. Na výsledek se těšíme samozřejmě všichni. Co tomu říkáte, holky? Co barvička? Mně se barvička se mi líbí. Barvička je opravdu jako pěkná. Mě teda trošičku zklamal střih. To jako říkám, že já jsem čekala jako víc vystříhaný úhel na krku toho mikátka, víc s tím pohrát, protože tohle mi přijde prostě takový jako klasický, usedlý a ze zádu to na mě nepůsobí moc. Ano. A ta špička mě tam líbí. Já když přijdu ze zadu, tak si vybavím 45-letou paní. Mě vadí ta jednotná dílka. Přesně, to mi taky vadí, taky usedlý. Měl buď nechat vepředu to delší, anebo to vzadu víc vystříhat. Budeme se těšit na konec, až paní opravdu nalíčí a oblíknou a úplně to bude super. A je tu další důležitá fáze proměny, tedy líčení. Slečna je mladá, takže to bude, řekla bych, jednoduchý, je to docela výhra, bych řekla, pro Pepu. Má krásný, plný rty, takže těm dáme trošičku výraznější barvu. Jinak zase i vzhledem k té barvě toho účesu, která je krásná na takového studeného tónu, budeme se hodně blížit jakoby k té barvě toho účesu. Čas letí. Co myslíte, soupeřky, stihne Pepa všechno v časovém limitu? Když jsme začínali, tak byl Pepa ve stresu, ale teď mi přijde, že už jakoby ví, co bude dělat, už viděl tu modelku, takže už to z něj spadlo a je to lepší. Myslím, že je v pohodě. Myslím, že už se uklidnil. Byl určitě na začátku, byl ve stresu. Asi ve stresu je, já budu určitě taky. A proto mu tím pádem držím palečky, aby mu to vyšlo. Pepa! 4, 3, 2, 1, stačí! Krásně, v čase 3 hodiny si to stihnul. Super. Paráda. Spokojený s modelkou, s prací, hotová, všechno. Spokojený. No tak díky, jde se oblíknout. Jdem na to. Těšíme se. Proměna se blíží do finiše, už jen vybrat správné oblečení. Máme tady. Ano. Co dám, jestli můžeme poprosit. Těšíš na dnešní párty? Moc se těším. Tak tady máte modelku před proměnou i po ní. Co na Pepovu práci říká náš odborník Michal Zapomněl? Krásná, jemná a citlivá proměna. Uf, nemám výhrady k barvě, stylingu a ani k make-upu. Tohle se vážně povedlo a já po dlouhé době mohu pozitivně a rád
hezky hodnotit. Mikádo naprosto sedí, vytváří dojem plnosti a to včetně patky, která je vedená více ze strany a dává tak zaniknout jemnější přední části. Barva působí zajímavě, čistě a luxusně. Tleskám a zdravím Pepu. Takto si představuji hezkou proměnu. Michal zapomněl, je spokojený. Co jsou peřky? Mně se Pepi dneska proměna moc líbila. Čekala jsem od něho víc, něco výraznějšího. Myslím si, že make-up skvělej. Ty jsi nám tak jako vykoukla. I ty vlásky se tak jako rozsvítily pod vlivem toho make-upu. Pepi proměna se mi ke konci už více zamlouvala tím, že se sladily vlásky i s make-upem, tak modelka se nám tak jako rozjasnila. Trošku možná jako nějaký zimní kozečky bych volila, než botičky s odhalenýma lítkama, ale jinak si myslím, že komplet skvělý. Dnešní proměna mě zklamala. Čekala jsem více stříhání, větší extravaganci. Chybí mi tam sestříhání a já osobně jsem přesvědčená o tom, že s tou úpravou to bude mít trošičku těžší. Ale takhle v kompletu i s tím make-upem za jedna. Bylo to teda decentnější, než jsem čekala. Počítala jsem s tím, že bude víc jakoby extravagantnější, že udělá větší proměnu střihů i barvy. Líbí se mi barva, je skvělá. Trošku bych možná ty konce udělala víc dorovná, aby to bylo taky šmrcovnější a nebylo to tak usedlý, to potočení mi přijde trošku usedlejší, ale ve finále jako celek jí to strašně sluší modelce. Barva se mi moc líbila, ta teda byla opravdu luxusní, opravdu super. Já bych možná ty špičky toho mikátka vytočila dopředu, že bych ty špičky načesala dopředu, ale jo, mi se to líbí. Samozřejmě nás zajímá i to, jestli je spokojená sama modelka. Barva je velice zdařilá. Myslím si, že tuhle tu barvu používám poměrně často. Co se týče střihu, tak to je razantní proměna. Takto krátké vlasy jsem neměla už strašně dlouho. A jak by se ohodnotil kadeřník dne Pepa? Já jsem spokojený se svou prací. Zjistil jsem, že modelka pracuje jako recepční, proto jsem dneska zvolil takovýhle elegantní střih, co může nosit bez problému do práce. Proměna se mi líbí hrozně moc, jsem nadšená, vlasy, barva, všechno, málo účes, líčení, výborný. Myslím, že byla trošku v rozpacích z toho razantnějšího zkrácení, ale budu doufat, že se vrátí. K kadeřníkovi chodím zhruba tak jednou za 3 měsíce a myslím si, že se sem určitě k Pepovi vrátím. Za dnešní výkon si myslím, že dostanu 15 hvězdiček. To se ukáže hned, jdeme hodnotit. Modelka se mi v konečném důsledku líbila moc, ale co se týče střihu, mám k tomu určité výhrady. Já bych střih volila určitě jiný a kvůli střihu dávám Pepovi 3 hvězdičky. Dnešní proměna byla zajímavá, pro mě trošku zklamáním a proto Pepovi dávám 3 hvězdičky. Dnešní proměna dopadla na výbornou, i když tam byly ještě malinký chybičky, které byste určitě dali vychytat. Proto Pepovi za tu dnešní proměnu dávám 4 hvězdičky. Dnešní proměna se mi líbila, čekala jsem trošku víc kreativity, co se týče střihu a konečního stylingu. Jinak jsem spokojená, líbí se mi konečný styling, dávám Pepovi 3 hvězdičky. Takže to máme dohromady 13 hvězdiček. Pepo, moc děkujeme. Modelka se cítí dobře? Já jsem teďka chtěla právě poděkovat Pepovi za výbornou práci, za skvěle provedenou profesionální práci. Jsem opravdu nadšená. Není za co. Děkuji. Super. Já bych vás tímto chtěla pozvat zítra ke mně do Berouna. Doufám, že se všichni budete těšit, přijedete všichni s dobrou náladou a bude všechno probíhat tak v dobré atmosféře. Takže v Berouně se uvidíme zítra. Mm-hmm. Tak ahoj. A to je všechno. Už zítra vás ale čeká další ostříháno, tentokrát z Berouna. Na viděnou.